Pane Brunsvík, co jste o mě říkal na streamu? Já jsem slyšela, že prej se vám nelíbí, že mám vykradlý content. Co je na tom pravdy? Bez komentáře. Jak bez komentáře? A já tak jenom se mnou bavím, můžem to vyřešit normálně jako lidé. Bez komentáře. Já mám komentář. Dobře, pane Brunsvík. Shit. Fakt jde na vizlu. Nic, já jsem mu řekla jenom co...